Ahoj, já vás tady vítám u tohohle videa. Je to vlastně mezi video, než jsem se vydal na tu výpravu. Jak jsem vám říkal v minulém videu, když jsem byl na slunce, to je jedno. Každopádně budu chytat na živou rybičku, na plotičku, velikou asi tak 15 cm maximálně. Fakt jako malou plotičku, normálně bych ji dal třeba na sandáta. No, dobře, to už asi ne, ale malinkou pletičku. A protože je malinká, tak na ní nemůžu dát takovouhle sestavu. To není ta sestava, ale nemůžu tam dát sestavu, kdy vlastně budu mít takovýhle driftera vlastně v tlamce a potom od něj do těla jako další háček, protože to prostě nejde, že jo. Tohle samotný olovo je velký skoro jak třetina té ryby, skoro jako půlka té ryby, takže to se nedá. Takže si udělám sestavu za pomocí 2 jednoháčků. Je to 3.0 a 7.0, pokud se nepletu. Jo, 7.0, ta 7.0 je i takhle vyosená. A ty budou vlastně takhle za sebou před rybou. Vlastně tady ta 3.0 bude v tlamce rybičky a ta 7.0 bude před ní. A to znamená, že v rybičce nebude žádný hák. Takže se to dá používat i na malé rybičky. Normálně se používá na stacionární chytání sumců, ale já to udělám i na tohleto, protože si myslím, že vzhledem k tomu, že je ta rybička malá, tak ty sumci budou šlukovat rovnou a nebudou mít problémy, že budou muset dlouho čekat, než ji vcucne do půlky a pak ví, až došlukovával. Takže dejte mi prosím chviličku, já se jenom doběhnu pro ten fluorokarbon, já jsem to zapomněl. Tak, jsem zpátky a mám fluorokarbon 1 mm od značky Wagner. Myslím si, že je to docela kvalitní značka a znám ty lidi, co to dělají, vlastně co to testují, takže tomu věřím. Proto mám tohle a udělám si, ta sestava bude vlastně, že mám přesně takovýhle driftera. To mám teďka na rousnice, to si pak můžeme taky někdy ukázat, takže já si trochu upravím ten tím stylem, že budu mít takovýhle drifter a je to v podstatě fireball, akorát bez háčku, tak budu mít ten a zatím budu mít fluorokarbon, ten bude dlouhý 30 cm maximálně, na kterém bude ještě bužírka. Každopádně to teda bude vypadat nějak, že tady z toho půjde prostě fluorokarbon takhle daleko a tady budou ty 2 háčky. To znamená, že já, když to chci takhle dlouhý, tak ještě počítejme, že budu dělat takhle smyčku, tak to chci takhle dlouhý, takže si to ustřihnu třeba tady, to je tak cca půl metru. Trošku to položím, abych měl jistotu, zkrátit to můžu vždycky, že ano. Tak a teďka si tam udělám pojistný uzlík, protože jistota je jistota. Někdo to, dá se to dělat i, že se to vlastně upálí, vlastně ten konec se jenom zapálí, každopádně já to nemám moc rád. Dělal jsem to
dělal jsem to u montáží v Norsku, jsem to zapaloval, když jsem dělal třeba spojení šňůry a fluorokarbonu. A i když je to třeba daleko ten plamen od toho a neviděl jsem vizuálně, že bych to vzal, tak se mi stávalo, že se mi to trhalo hodně. Tak a teďka vezmu teda menší háček, tu 3.0, vezmu druhý konec fluorokarbonu, ono to není moc vidět, tak snad to uvidíte, a protáhnu ho ze zadu dopředu. Vždycky chci ze zadu dopředu. Budu to vlastně vázat bez uzlově. Tak. A dám si ten konec s tím uzlíkem někde mezi hrot a protihrot. Já to klidně dělám trošku jako víc, abych měl jistotu. Tak. Chytnu si to takhle. A 7krát to zamotám. Takže jedu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Snažím se, abych nevzal tím fluorokarbonem ten háček, protože třeba já mám ostrý háčky a rovnou se to prostě poničí. A samozřejmě není úplně prostor na chyby, takže je lepší, když je to prostě bez chyby. Tak, teď jsem to tady takhle. Tak. Teď to takhle dotáhnu a slejním. A dotáhnu to pořádně. A teďka vlastně mi to udělá takovýhle efekt, kdy ten háček je vyosaný jako v kaprařině. A co to dělá je, že když to prostě jede, tak se to jakoby takhle sekne. Jo? Nevím, jestli to vyloženě jako fakt funguje. Každopádně vypadá to i docela jako v úvozovkách profesionálně. Tak, teď si vezmu kus bužírky. Já si tuhle ještě zkrátím a uděláme si ji dlouhou, tak já to dělám, aby to bylo třeba milimetr za tím koncovým uzlíkem a kousek předáček. Takže já si to tady zkrátím. Tohle to potom využiju jako zarážku do tlamky rybičky. Tak, teď ji stáhnu a zase si to pořádně nasliním. Tak, teď tu bužírku vlastně namotám na ten háček. Postupně to ještě utahuju, protože se to povoluje. Tak, a mám to nějak, takhle to vypadá. Teď vezmu druhý háček, tu 7. Udělám to zase ze zadu dopředu. Tak, přitáhnu to, aby to bylo cca takhle. To já nevím, od toho očka, když vám to stáhnu, abyste to viděli úplně. Nestáhnu. Tak ale dejme tomu, že ta bužírka končí stejně jako to očko. Tak to vezmu a chci, aby ty háčky byly takhle vyosený do pravého úhle. A stáhnu to, aby to bylo nějak takhle ten centimetr od toho druhého háčku. Vezmu to a teď to obmotám zase. Já to dělám 6krát, protože i když je tam méně omotů, tak prostě je to takovej trochu jistota, že to bude mít ještě jiný jako to zamotání, víte, jak to myslím. Tak, snad se mi to povede, takže jedu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Respektive teda 6,5, ale ono to pak vyjde. Zase protáhnu, nasliním a dotáhnu. Tak, a vidíte, nádherně se mi to povedlo. Háčky jsou takhle vyosený. Bude to vlastně, že no, takhle když to napnu, tak to není tak nic moc. A každopádně to je gravitací. Říkejme, že to je gravitací. Tak. No a vlastně rybička, když si ji znázorním tady na nůžkách, ona je tak podobně veliká, tak bude takhle zapíchlá za tlamku, takže ji můžu úplně v pohodě potom vrátit buď do vody nebo do řízkovnice.
A ten háček vlastně, celá ta montáž je před tou rybičkou, takže když slumec si tu rybičku objíždí s vousem, tak se vám nestane skoro, není to jistota samozřejmě, ale minimalizuje se riziko toho, že najede na háček nebo třeba na kus šňůry, která k tomu háčku jde a v tu ránu je v trapu. Já jsem takhle přišel o spoustu sumců a není to nic příjemného. Co si budeme povídat? No, teď vezmu ještě druhou bužírku, tu si asi tu nechám tady tu a zkrátím si tuhle. Tak. A udělám si to tak cca mezi hrotem a protihrotem toho háčku, kousek před ten háček, takže řekněme, že sem. Zkontroluji si, jestli to není stejně dlouhý, protože není, ale můžu to použít. Ono je to jedno, když to bude trošku delší. Tak, takže vezmu bužírku, protáhnu. Teď mě něco napadlo, vidíte to? Já totiž teďka budu dělat to, že tu bužírku vezmu a protáhnu ji na ten fluorokarbon, aby se to nemotalo, protože ta bužírka aspoň trochu zamezí tomu, že se to nebude motat. Takže já udělám to, že to rovnou takhle namotám a bude to z toho koukat. Takže je to vyřešený problém a míň materiálu navíc. Takže tak. Tak, teď si změřím, jak bych to chtěl dlouhý. Udělal bych to asi takhle dlouhý. To si myslím, že bude v pohodě, možná trošku ještě. Ono, když se to pak takhle dlouhý to udělám, tak. No a já dělám to, že když třeba, já jsem teda líný člověk, tohle se to jenom dokazuje, tak já dělám, že normálně mám 3 závaží, řeknu, mám ty doutníkový a tyhle drifty s háčkama a bez háčku. Tohle se používá na rousnice a ty s háčkama na rybičku samozřejmě normálně, ale já to dělám, že si tam udělám takovouhle klasickou smyčku. Počkejte. Tak, takovouhle klasickou smyčku. No a to vám potom ukážu. Normálně si to protáhnu tím drifterem a můžu si takhle měnit ty nástražní nástavy a montáže podle libosti. Nikdy mě to ještě nesklamalo. Jo, ty uzly vydrží fakt jako ranec. A když chcete a jste trochu šikovní, ne jako já, tak si tam můžete udělat i pojišťovací uzlík. Takže ten já si udělám asi až po videu. To není potřeba teďka. Musím říct, že se mi to moc nepovedlo, ta 8. Každopádně drží, řekl bych. No, nezbývá nám, než to vyzkoušet a vidět. Takže tak. Tak. Teďka vezmu tu bužírku a normálně to provlíknu. Odměřím si to cca tu vzdálenost. Nějaký skútrista. Odměřím si cca tu vzdálenost na celou tu rybičku. Tak třeba takhle. Když tak to pak zkrátím, to už je jedno. Tady si dám pryč. Tak. A teďka já bych to asi mohl udělat tak, že si vezmu tohle to asi ne. Kdybych si vzal kus šňůry, kterou tady mám. Vezmu si kus šňůry. A nebo víte co? Peču na kus šňůry a zkusím to normálně protáhnout, protože to jde úplně v pohodě. Pan skútrista se vrací zpátky. Takže se omlouvám. Já jsem teďka totiž na přehradě, kde budu i chytat a poslední dobou je to tady jak někde na moři. No každopádně si teda takhle protáhnu gumičku, když to nejde přes ten uzlík. Tak.
teďka teda si ji budu muset protáhnout i zpátky, protože se mě umar a nedošlo mi to. Musel bych tam udělat uzlík a to se mi nechce, protože bych pak musel ten kousek ustřihnout a já musím říct, že rád šetřím jak přírodu, tak peníze. No a teďka už to jenom klasicky takhle pěkně natáhnu, tady už si to vytáhnu, protože už mi to tady kouká. Rychle to zavážu. Tak. A mám to protáhnuté. No, teďka naslím háček. A pěkně to na něj namotám takhle. Tak, udělám to mezi teda hrot a protihrot. A dotáhnu a mám hotovo. Takovouhle krásnou montáž. Teda respektive hotovo ještě nemám, rovnou si to připravím na zítřek. Tak. Jo, se vám vlastně neřekl. Tak teď to udělám tak, že si vezmu ten drifter, vezmu si tu část s vokem, protáhnu si to tím bokem, nebo tím výmečím, co to jde, teoreticky bys to přes tu bužírku dalo natáhnout i to, a celou tu montáž tím bokem protáhnu. Bohužel to není vidět, omlouvám se, někdy budu dělat ještě jiný video. Tak, no a teďka mám takovouhle krásnou montáž, tady to utáhnu, ale ono to nevadí, to ničemu. No, teď mám takovouhle montáž s tím, že zase nůžky rybička, tady mám rybičku na háčku zatlanku, takhle mi vede bužírka, takhle do oka. Jo, a teďka vlastně, když tady mám kmenovou šňůru, tak ona se nezamotá, protože ta bužírka tomu trošku zabraňuje. Může se to dát i bez bužírky, třeba na rousnice takhle chytám bez bužírky, úplně stejná montáž, akorát bez bužírky, a tam nedávám bužírky ani na ty háčky, teda se musím přiznat, a vůbec ničemu to nevadí, nemám s tím žádný problém. Takže tak, tady to možná ještě posléze zkrátím a udělám si to trochu kratší, tu montáž, trochu řekněme kompaktnější, ale ještě uvidím, jak to budu cítit. Tohle je takový hrubý základ a v dalším, nebo v tom minulém videu jste viděli, jak je to v akci. Takže tak a mějte se hezky, doufám, že vám to video nějak pomohlo, že já musím říct, že takovouhle montáž jsem hledal na internetu těžko a snad aspoň někomu pomůže k tomu si udělat nějakou montáž, která se mu bude líbit na slunce. Takže tak, mějte se hezky a u dalšího videa čau.